jsem tu ještě. Pardon, jak na to mám teď odpovědět? Co já vím, já nejsem odborný. Napiš to od srdíčka. Třeba. A přesně o těchto situacích je seriál inspirovaný SMS-kama z terapie sdílení. Sledujte seriál, který jste si tak trochu napsali sami. 8 SMS-ek, 8 dílů, 8 příběhů. Terapie sdílením o SMS-kách a lidech. Sledujte už teď zdarma na MOL TV. Seriál na večer. MOL TV. Čas na video.